Když už se jednou narodíš s rytmem v těle, nic s tím nenaděláš. No a když není po ruce žádná fileta, vezmeš dokola i náhodnýho kolem jdoucího. No znáte to, co se škádlívá? Fajn, Tariny, ale já už musím letět. Čau, Jan-Kládo! Černý orel tě vyzve k tanečku už ve čtvrtek večír. Tak, děti, vstávat a edemsovat. Goticky výbušná? Bazár výbuch! Rodinka emofríků razí na vejlet. Vyrážíme! Plně zombifikovaný upíří roadtrip. Neříkal jsi, abychom na sebe neupozorňovali? Který prostě potřebuješ vidět? Nebylo to prostě úžasné? Edemsova rodina, dvojčička. V pátek lečí je. Vítejte v naší vesnici. Co je na té vesnici tak zvláštního? Kouzelný nápoj. Krutě nadopovaný žabožrouti. Do útoku! Versus sosače špaget, který fakt nemají moc šancí. A kouzelný nápoj, který by navždycky změnil obchod s nafukovacíma předmětama. Ty zůstaneš tady se. Ano? Vidím, že tu překáží. Asterix a Obelix. V sobotu večír. 3, 2, 1! Ty nejvíc hovadilý šílenosti, koncentrovaný v jednom perverzním bijáku. Mám pro vás smutnou zprávu. Bude to bolet. Zlomený zápěstí, zlomený žebro a otřes mozku. Nic není víc než tahle banda. Jestli je to závod, kdo vrhne první, mám to v kapse. Nazdar, jsem Johnny Knoxville a tohle je Jackass. Jackass Forever. Premiéra v sobotu večír. Drak, Is, Mrkev. A každý chce jeho cashflow. Byli byste tak hodní? Ano. A vypadli odsud? Tak svolejte familii a jukněte na to. Ten bratranče, co ti to tak trvalo? Hobbit a pitva pěti armád. V neděli večír.